Kde to jsem? Konečně jsi vzhůru. Proč si nic nepamatuju? Ztratil jste paměť. Když se zase vzpomenu na to, co se stalo? To já nevím. Můžu jít ven? Jasně, že jo. Už vím, co se stalo. Kde je Shadow? Shadow? Jo, Shadow. On odletěl do USA. Hermy! Hermy! Hermy, Hermy, Hermy! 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 Co to zase je? A kdo to zase je? Hermy! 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 Ježiši, co chce zase Dominik? Čau, jak se máš? Čau, dobrý. Mám plán, jak potřebuješ? porazit ďábla. No tak se pojď posadit. Ok. No, jaký je plán? Takže, připravíme si zbraně a budeme ho hledat. Jo, tak zbraně mám dole tady. Tak můžeme je Ok, vzít ok. a jdeme na něj. Ok. Tak tady mám zbraně, mám tady baterku, všechno, tady máme na zdi ok. pistole. Nikdo mě hledá, nebudeme protlačit. Ok. Takže, vezmeme si zbraně. Hej, tady je skrytá místnost, podíváme se tam, jestli je ten démon. Podíváme se. Jo, tady. Jo, na tu já jsem úplně zapomněl. Dobré. Ty se jdi podívat rovně, já se podívám tady. Dobré, tady klik na to světlo. Takhle sem. Tady není. Tady taky asi nikde není. Tady tak To je tady. vypadá, Jo. že taky není. Je. Taky ne. Dobré, u mě asi není. Podívám se, jestli je u Hermyho. Tak. Čau, Hermy. Je u tebe nebo ne? Ne, tam je banka. Super, no. Tam tak. Dobré, tak jdeme na další skrytou místnost. Tak jdeme do nemocnice, podíváme si, jestli je tady. OK. Dobré. Teď je tam, já jdu sem. OK. Tak. Tady je tady jsou děti, tady ne. Tady je to, tady asi taky nikde Počítač? nebude. Ne. Ty ho taky nikde nevidím. Vypadá, že tady asi nebude. Našel jsi všechno? Jo, Pojď za mnou. prohledal. Jo, tady je, Znám tajnou skrýš, pojď. jo, tady je ta skrytá místnost. A teďkon, jo. Jo, teďkon tady, tak pod tady tím, jestli se ne, jo, tady je taková šipka. Dobrá, já jsem tady. A teďkon to prohledat tady, jestli někde je. To ho taky nevidím, se divím docela. Ještě se vidím na tady tu stranu. Co to je? Ty To. taky není, ok. No jo. Tak tady asi nebude. To rovnou jdu na další skrytou míst. Takže já jdu tady okolo nemocnice, tady chci jít do další skrytou Dominiku, místnosti. Dominiku! No. Hele, pojď. Slyšel jsem dupání. Jaký dupání? Tady, tady. Tady, Nahoře, ok. vyskoč. Okay. Ne, proč tam nejde dostat? Tady. Nevím, se tam nejde dostat. Proč tam nejdu? Chyť mě! Jo, jsem tam. Oh. Oh. Yeah. Tohle ani já nevím. Tady, já si myslím, že tady dělali experimenty. Vypadá tak, no. To je Ok. experimenta, tady asi je posadili, ale mozky jim měnili. Nevím, možná, nevím. Do Já jdu, tajnic. hej, já jdu sem, ty běž někam jinam. Jo. Papírek. Tady se není. Prostě to začalo hořet. Co se stalo? Šáhl se na to papír, počkej, já nešáhnu. Je. Yeah. Tam to je možná Hoří. znamení od nějakého ďábla, jakože. No ale je tam agentura naše, jako agenti. Tak nevím. Mrtvé tělo, si děláš srandu. Si děláš srandu. Kámo, tak Dobrý. tady vypadá, že asi byl, no. Ďábel. No on tady nebyl, ale je to nějaká věc mezi tou agentama. Možná jo, no. Protože jako to ani nemusíme řešit, když to je s těma agentama, ale když to je s ďáblem, tak to jako chápu. Tady je mrtvé tělo, počkej, co bylo? Tady.
To je jaká kapsle, se dá říct. Tam Ne. dále tělo. Tady možná vypadá, že jako někdo asi utek jako odsaď, nebo? Ne, Ne, to není ne. prasný. No tady To je jaká kapsla, aby si pořád nebyl mrtvý. Ne. Ale žádná nevidím. Tak pojď doma, pojď doma. No, Tam už ok, tam ok. nelehej. Okay. No ale to Třeba docela, do je to střechu. docela divný, no. Tady na střeše asi nebude, co? Nikde. Na straše asi ne. Ale vidíš tu jadernou budovu? Vidím. Tu bychom mohli prozkoumat pak, ale že bychom šli teď do tady toho, town, do tý, jak se jí No, říká. ok, to jsme mohli. Radnice. Dobře, tak jdeme teda do té radnice. Vypadá, že nikdo není. Mám je pozor, aby tady nikdo nebyl. FBI. Čekej, jdeme Tady kouknout. jsou nějaký... Ty? Tady jako jsou nějaký moc, jako... Jdeme kouknout, Hledaný já tady si jsou. koukám sem. Ok. Taká holčička, tak vypadá nějaký clown, ok. Už. Vzpomínáš, jak jsem ti říkal o to, jak on nechce mluvit o tom, jak, aby mě nenašli. No. No, už jsem tady i já. Takové jméno jen. No. Tak se hlavně, ať nás nikdo nenačapá, hej. Že to jsme. Nenapadá dobře. No tady vypadá, že Ne, taky jako- asi nikdo není. Ale koukej, co jsem našel. Tady jsou nějaký páčky. Je, to asi jsem protože- načkat neměl. Koukej, co jsem našel. To je nějaký přístroj. Okay. To je asi na duchy. Ne, to vypadá zajímavé. Se nechám na toho. Tady nahoře, Já. tady je prostě soud, ok. To je Je. Vypni to. Zdě! Nevím. Jak to vypni? Necháme to na pokoji, pojďme. Dobře, pryč. Ne, počkej, ještě ne. Musíme rychle prozkoumat nahoře. Dobře, tady má být... Co ještě tady budou mít dokumenty? OK, Ok. tak tady nespace. Tam se bojím. Tady nějaká... Tady to, witness. Proč to tady probliklo? Já vypl světlo, já se tady něco neudělá. Juj, počkej. Já našel nějaký tlačítko, pojď sem. Já našel tlačítko. Koukej. Tady je tlačítko. Na to klikneš. Tady! OK, tady je... Můžem vylíst? Ok, To je na peníze. O. Tak pár těch vezmu. Tady, jo, pár peněz si vezmeme. Tady je tiskárna na peníze, OK. Tady jsou nějaký OK, krabice, já si je dám do kapsy. nějaký věci. OK. OK, tak... Ale počkej, já můžeme se jít do kouknu o tý- papírech. Počkej, já se koukám na papír ďábla, že nemoj. Asi ne, takže žádný nejsou. Počkej, já jen se kouknu na mobil. Tak já jdu zpátky dolů. Dobré. Tak můžeme jít asi do tý. Čekej, jak se zavře? Zavře. Tak nechám to zavřený. Tak můžeme Teď. jít asi tam. Stůj. Pozor, musíme opatrně a teď to rychle vezmi to. Zkus. Tam dobrý, nikdo na nás neviděl. Teď můžeme jít do tamhle ty nějaký Jede. elektrárny. Já bych pozval turma radši, Ok, protože aby na... Wow, já neviděl, že tady má party. Ok, tak jdeme do té elektrárny. No tam cítím. Jdeme. Tak už jsme tady, konečně. Zkusíme tady, no. Takhle. Jako, docela to trochu cítím vibrování ty věci. Bych to prostě přeskočil závoru. Že nás tady je, aha. To je jedno. No tady to docela pípa, nevím proč, jako... OK. Tady si A já bych si... vezmeme si oblekači. Tady můžeme si vzít nějaký... Jo, to je radiační přístroj. Jo. Je. Co to Jo, to sakra? má radiaci. Pojď od toho, to má radiaci jako prase. Běž od Jo, toho, to moc běž od pípá, toho. to moc pípá. Ono To dobré. má radiaci jako blázen. Pojď, jdeme No. turma. Jdem pryč. Nejsou tady, počkej, našel jsem světlo. Čekaj. Yes. Světlo funguje, to je dobrý. Běžím. Okay. Control room. Living, dobré, jdu do control Tak běž do room. kontrolu, já jdu do living. Okay. Myslím.
tady jsou nějaký věci, tady. OK. To tady je raketa. Ne, to není raketa, co to sakra? OK. Close. Tady je OK. Je nějaká... Čau? Je tady jen kuchyň jako normální pokoj. Tady je... Tady máme. No takže... OK. Je. Jo, tady to má tu radiaci, je. Abych jako... No. No, koukám se na to. Žádný Já zprávy vezním- od Pavlovy. Já vezním prozkoumat, co tady ještě. No, tady power room. Tak tady si můžu i tady můžu rozsvítit, jo, dobré. OK, teď jsou nějaký pokusy tady někdo dělal, nebo co se tady skoro dělo. OK. Power room. Zatím vypadá, že tady asi jako nic moc není. No. Vypadá, že tady nic No. není. No. Ale jsem ve... Dominiku, jsem tady kov, tady je další. Ha, pozor, OK. měl té vody. Já nevěřím tomu. A tady asi ďábel nebude, vypadá. Tam prostě ta velká továrna. No, vypadá, že asi není, no. Pojď. Pojď. Tak, dobré. Tak tady vypadá, Počkej, že já tady možná není. Já jsem tady jako už jednou byl, protože jsem hledal jednu věc. A myslím, že když půjdeme dolů, tak tady byla ještě jedna místnost. Okay. Rozhodná radiace. Tady. Je tady, Tady. Tam bych nechodil. Tam bych nechodil. Já tady vidím jaký spreje. To je pohodě, myslím, že. Pojď tu dva. Ne, dobře. No, Vejstru. to jsou- Co to sakra? Jo, to je tahle trochu místnost. Tohle je tahle místnost. No, to je místnost, kde prostě odhazují prostě blbosti. Jo, to už je konec, no? Tak to vypadá... Počkej, já myslím, že tahle ještě budova výtahy, tady. Jo, tady. Půjdu nahoru. Můžu jít nahoru? Jo, tady. Dobré, Jo, jsme tady. Počkej, já ještě jdu nahoru, tady jsem byl už. OK, co je Čit. tady? A tady je No takový... na střeše. Počkej, ještě nahoru můžeme. OK, tak to vypadá. Počkej. Sečka. Tak to vypadá, že tady jako... Nic tady moc není. No. Tak tady asi ďábel nebude, no. Co je tady napsáno? Tak to nepřečtu, jako. No. Já si asi jdu na ten oblek, počkej. Já už bych šel pryč. Já to vezmu s střechou. A už to. Vypadá, že tady ďábel asi není, tak jdem pryč. Tady. Vypadá to, že tady ďábel nebyl, no. Jako schodíme tady všude po bruchem, no a nikde tady není, kámo. No právě. Divný. Jdeme tady ďábel, střeluje mě! Střílej! Ne! Hermi, jsi v pohodě? O, Hermi!